Myslím, že chce pomoct. Jeden vlevo. Pro, uhníš chvíle. Nabíj, nabíj. On tě zabil ten tvůj, co? Mám bavu. Jde na bavu. Dík. Já nic nevidím. Jsem mrtvý. Já jsem mrtvý. Ale lehni si, já jsem tady takhle byl a on mě sejmul. Jo, takhle. Jo, přesně tak, jo. Mám kanistr, vole. Kanistr? No. Plnej čeho? Vody? Mým mámy. To je kurva, jaký kanistr. To je kurva, jak si musíš dát dole. Trhni do bylo, hej. Jo. Že jo, vole. Je tam smrdět, nebo co? Ne, tam byl zahozený zásobník, vole. Já jsem praktika F, abych ho vzal, vole. Já, vole. Co děláš? Je jakože nenápadný, jo? Ne, až jsou rychlejší. Jo, ještě kvoč, jako slepice. What the fuck? Proč to bude zasral? Počkej. Co jsi viděl? Já jsem se obačil, vole. To jsem to nelíbí, jo. Dobrý, přeběh. Dělej. Já jsem mu vylej! Takový okamžik, kdy může přeběhnout. Teď někdo střílí. Jo, teď někdo. Ty dáš jenom bombardu. Už mě bliká červeně ten panáček. Co bude asi nějaký zdravotní problém. Ale nech se to odrazilo i u nás. Mě to spíš znělo jako East. Někdo tam úplně vzadu, nějaký debílek. Počkej, a na Eastu jsou já, vole. No, říkám nějaký debílek. Tak to nefunguje, no tak... Hej, já jsem musel toho našel, vole. No, dobrý. Pojď. Prostě to byl nějaký neviditelný šuter, vole. To asi není autor... Trochu praskne, what the fuck. To je terén nějak. Taut. Píčo. Tam si mi nemůžu nic přijít. Víš co? A to vyhraju. OK, hele. O, si to přehodil na tu zbraň druhou, vole. Hele, budem hrát hlavně mezi 17. a 20. Ready. To. A to bude free a to budou hrát noobové největší. A jo, počkej 17. a 12. červnem. 17. a 20. jo. 17. a 12. Já vůbec nevím, kde jsou. Já umřu za chvíli. To je krásně optimalizovaný. On to minul, on minul tu střechu. No dobrý, ve. A super. To jsme hráli. Bylo to nic není. Nemám nic, vyhráli jsme. Máš něco? Někdo? Já mám brokovnicu. A pistolku. Já mám lagy. Tak ty si ne. Chceš nějaký? Tak ti dobrý. Hele ne. Pek. Na to hovno co najdu. Dobrý, už jdem 4 minuty. Komu jsem to? Já už jsem mrtvý, takže... Ne, on tě nezabije. On tě jen posílí, že jo? Jo, nezabije mě. Jseš prorok, ne? Ale on tě nechá, hej. Jo, teď ho asi nenechá už. Dobrý, nemám načetlý textury. No, já jsem skončil. Mě střílili. Sně to nedám, že jo? Jo, dáš, jak ti věřím, že to tady nečekáme tu... Zkusím dozat. Chci říct jako člověk, co se schová ve vaně, to dá, jo? Jo, kde. Zní to nemožně, jo? Ale... Bude to ve vaně, vole. Pět týpů proběhlo barák, nebo? Tak jsou, tady na věci čekají. Změň si ten pohled, fuj. Hej, ale to je dobrý pohled. Kámo, jestli. Maria. A nic nevidíš. Vidím všechno. Ale nevidíš za roh. Nevidíš ani hovno, nevidíš no, za roh. Ale chápeš, že s tím pohledem, když jsi někde na blízku, když jsi v tom baráku, tak je lepší mít ten pohled prostě. Jdeš ke mně? Jo. Jsem sadlek. Jo je? Ty zamíříš a máš ho stejně. Já bych viděl plán, hej, z toho auto, co tam je. Tam jaký auto? Jde? No, já jsem tady no, tam přijel, vlevo. Ne. Teď vlevo? Zpátky. Teď vlevo. No, tam. No, za tím barákem. Jo, za tím barákem, jak tam kouká z okna, s tím AKčkem. Jo, no. To je dobrý nápad. Jsem se na to auto, tak vždycky.
Já myslím, že sem bude střílet jako první, jo? Chová jsem ho zaplet, hej. A ne, nebude, prostě na to už nečekám, všech viděl jsem strhá. Ty vole, má, já vám řeknu, že jste to říkali, jo? Dobrý. Nečeká, ne, nečeká. A je to v prdeli. Svým autem neodjedu. Co si dělají ve filmu? Lehnu si do vany. No jsme si zavřeli ty dveře. Stav se do hajzlu. Však se spláh nikdy mi náhodou. Myslím, že bych se vynořil v jiných chatrčí třeba. Ty bych šel do zóny. Oh my no, god. No, jsme v zóně. Jsme v zóně. Splnil si to. Ej. Bugy ne, jo? Tak dík, nož. Ne. Ne, ne, to je ne. Tak to asi nefunguje, hej. Myslíš? No. Ty dobrá hra, bo. To zmrdí, bo. Zakoplo, my jsme to viděli. A já mám takový na životu, vole. Čurák. Jak já? Třeba minulý tým. To jsem neřídil, ty retarde. Ne? Ne. Já jsem řídil. Ale o to nejde, kdo skočil na auto. Já vím. No vole, retarde. Hajzle. Počkej, počkej, já tě uvidím. Ne, sorry. Ne, já s ním mluvám, fakt, no. Hele, hele, hele. Mám tu novou gunu. Chce někdo vidět? Zazvám dvě. Okay. Jdej. A on tady být. Ty kukot. Ach jo vole. Zkač po vás střílali. Ne, nevím. S nikama vole, on mě přejel ten debil. Aha. Jde tady. Je jeden mrtvej. No. Aha. Byli tam tři. A jdu prý zbraně ve dvě. No tak ty střílíš jak já, kámo. Nemůžeš otvírat. Proč mi vykopal ty dveře, kámo? Nejpřední, vole.